Čau, já jsem Arisbák, vítám tě u dnešního videa. Pokud jste byli o víkendu na Twitchi a sledovali jste náš stream, nebo mě sledujete na sociálních sítích, pokud ne, dole v popisku videa najdete veškerý důležitý odkazy, takže doporučuji vám všem mě sledovat všude, ať už o nic nepřijdete. Tak moc dobře víte, že na víkend přijel můj dlouholetý kamarád Filip z Prahy a řekl si, že si vyzkouší poprvý zahrát Warzone. Jeden jsme hráli a druhý den jsem řekl, hele kámo, já ti pomůžu, zkusíme ti dát nějaký ten viník. A nakonec se nám to povedlo. Takže tohle to je úplně první win mého kamaráda. Doufám, že se pobavíte, byla to opravdu zábava. Jak na Twitchi, tak jsme se z toho snažili udělat docela zábavný sestřih pro vás tady na YouTube. Pokud se vám tenhle content líbí, nezapomeňte hodit like, nezapomeňte hodit i odběr na tenhle ten kanál a užívejte sestřih. Kámo, a co teď ty vole, jaký je náš plán? Chceme vyhrát asi, že? Plán je, že ty jsi šéf a já poslouchám, pak se vystřídáme. Já, tak počkej, tak já jsem šéf, jo. Tak počkej, potřebujeme rychlej loadout, kámo, potřebujeme pořádné zbraně, aby jsme se ubránili, potřebujeme skočit sem. Co? Já jsem Snoop Dogg, já jsem zvolenej, vole. Hej, ty vole, ten je hustý, ty vole, to je pecka. Vidíš tu lupičku? No, lupičku jsem označil, vidíš jí? Skáčem hned, jak to půjde, jdeme na lupičku, hned padák. Nevidím lupůku. Ty tě před náma, vole, ty jsi mi označil vzadu. Už vidím. Kámo, jo, dobrý. A leď furt, vole, ty jsi nízko už, ty jsi nízko strašně moc už. Já vím, to jsi neřekl, že to mám hned otevřít, já jsem to neviděl tu lupu, ale takhle tam doletím, kámo. Jo. Řeknu ti, co se bude dít. Až vezmu tenhle ten kontrakt, tak máme za úkol vzít 3 bedničky, které budou označené na mapě. Ty bedničky nám dají peníze, dají nám zbraně, dají nám štíty. A až vezmu 3. bedničku, tak nám to dá peníze. A bude mít skoro na loadout. Takže naším úkolem. Co? Povídej, promiň, já si skáču. Takže naším úkolem je vzít tuhletu, ten kontrakt, bedničky a rychle nalútit, ne čupět, ale nalútit a až bude mít loadout, tak můžeme v klídku čupět, nějakou dobrou pozici si vzít, možná nějakou vlaječku, ať vidíme zónu a dáme win, tvůj první win, kámo. Okej, okay. A půjdeme spolu po těch bednách, nebo se rozdělat? Jo, spolu, nebudeme se rozdělat, ty jsi noob a já budu pak taky noob, protože budu na vlaječku. Ty vole, už letím za tebou, kámo. Leď. Mám, vidíš tu bedničku na minimapě? Jo, vidím. Ale tady máš perk, kámo, tady máš perk, já ti pomůžu, neboj se, bráško. Já musím vzít nějakou zbraň, jsem tý budově naproti, jo? Jo, já tu bedničku vždycky označu, ať vidíme přesně kde je. Tady je zbraň. Hej, můj Snoop Dogg, mluví jak Snoop Dogg. To pak se p***eš, kámo, až budu tebe. Mám prachy jenom. Prachy jsou dobré, kámo. Počkej, já musím být s tebou, nebo chci pnem, vole. Já jsem u tebe, dropni mi peníze, šipka dolů, vidíš to, šipka dolů je inventář a čtvereček. No. Let's go. Co, na tady máš zbraň. Let's go. Mám taky zbraň. Já si to měl za tu pistoli. Ty vole, já mám kladivo. Jo, kladivo dává na 2 hity, vole. Let's go. Jdem, pojď za mnou. No to já se netrfím, běžím. Kam jsi šel? Tady. Já už si vidím. Počkej, pojď za mnou. Vidíš označenou tu? Okna, do. Vidím. Jdeme, pojď. 80 metrů. Ano, přesně tak, musíme se dostat nahoru. Dávej pozor, tady můžou být nepřátelské jednotky. Pojď za mnou, pojď. Kámo. Ne, pojď za mnou, vole, nechoď zprava, tady můžeme přes balon. Dobře. Pojď, vlevo se střílí. Potřebujeme loadout, máme 6000 dolarů, potřebujeme 15000 dolarů. Dobrý, já už běžím, já jsem si zapomněl, že si prohodím za lehčí. Ty piješ nějaký drink, nebo se mi to zálo? Já piju, hele, sleduj. Mám to... Ahaha, počkej, pojď sem, sleduj, hele, koukej. Jak se to dělá? Já jsem to zapomněl. Jo, už hej, viděl ty vole, dobrý, bráško. Tak pojď, hlavně se nerozjebí, prosím. Tak, let's go, taktiky, máš tu zbraň, pozor. Je to burstka, to znamená, že střílí po třech, že to musíš furt pak mačkat, chápeš? Víš, se burstka? Jo, už to chápu. Na, tady máš štíty, máš jenom 2. Ty dole u mýho jména, vidíš, u mýho jména, vlevo, vidíš, kolik mám štítů. Vidím. Jo, přesně tak. A jdeš sem. Mám 3. Tak, co tady je? Kole si vem, to budeš mít rychlejší healování. Mám. Tady to si vem. Yes, nice, let's go, jdeme. Máš místo 3 shieldů, 2 shieldy, vidíš to žlutý? Jo, už to vidím. To znamená, že se bude shieldovat daleko rychleji. Ven? Skočíme dolů, yes, jdeme pro bedničku, potřebujeme peňážky. Skočil jsem, neboj se, to tě nezabije, pojď. Nice, let's go, pojďme, tady jsem. Jo, už to vidím. Vole, to je strašně rychlý, kámo. Já vím, já pak zpomalím, potřebuji nejdřív peníze, neboj se. Tak, máme satchel, tempered máme, tady ta zbraň moc nekope, jestli chceš, ale taky nedává moc damage.
Tak, máme 15 500 dolarů, potřebujeme ještě 500 dolarů, kámo, sehnat. Vidíš tady u nás je košík, vidíš ten chop tady? Jo. Tam pak půjdeme, tak pojdeme, tady ještě někde je bedna. Chceš mi někde ohoukat bednu? Potřebujeme tu bednu. Hej, mám 500. Tak dropni mi peníze zase. Šipka nulu, čtvereček. Nebo, počkej, možná ti někdo chodí. Ne, to byl precision airstrike. Tak, tohle si vezmu. Tak, a ty zůstaň tady, já koupím. Kdyby tam někdo byl, ať zabijou jenom mě, když tak. Tě budu krejt, počkej. Pokrý mě, pořád mě pokrý, brášku. Nahoře nic není, dobrý. Load out. Nahoře je to čistý, kámo. Load out. Ammunition box, ať máme. Tak, nahoře je to čistý, první kámo. Piknu já, a pak pikneš ty, ano. Nevím, co to znamená. Dobré, jo, označit. Ne, první si ho vezmu, já ten. První si vezmu já ten load a pak. Hele, auto jede, ale nevadí, neví o nás. Pojď. Vezmi loadout, vezmi si ten. Jde ho vypušovat, ne? Ne, vem si loadout, vole. Kurva. Klíde, čilíček, kreju tě, neboj se, bráško. A jaký si mám vzít? Vem si ten první, ten je v pohodě, já jsem na to koukal. A tady máš náboje tohle u mě. Jo? Jo, pojď. Tady u mě jsou náboje. Pojď. Vidíš, máš to tady označený, vidíš to? Já už vidím, super. 80 FOV, no. Let's go, máš náboje, dal si tam čtvereček u toho? Ale já mám zase pistolku. Ukáž. A co máš jako jak druhý? Jak jsem si vzal... Jo, to je kilo, ten loadout, co... Jo, to jsem možná, já jsem, ty jsi trošku vyjel. Víš co, já si to vezmu zpátky, to co jsem měl. Ne, počkej, jo, to je ne, tohle je na blízko si vem. Tohle, je uzina. Pojď, někdo... Uzina, jo, okay. Jo, někdo dával UAVčka. Dobrý, a to druhý máš AKčko, viď? Jo, to je na dálku. Tak pojď tady dovnitř, pojď dovnitř. Jo, dobrý. Tak. Nice, a teď... Počkej, já jsem to chtěl taky zavřít, sorry. Neboj se. Tak. Já se nebojím, kámo. Jsme v zóně, kámo, rychlej. Teď, když se dívám na mapu, tak co tady máme za kontrakty? Lupičky už nepotřebujeme, kámo. Tady jsou recony, to znamená, že když uděláme tohle, tak budem vědět, kde je finální zóna, pak můžem vyčupět finální zónu a budeš mít první win, kámo. Počkej, napiju se na to. Jo, ty se koukáš na mapu, aha, počkej, jo. Tak já jsem nečuměl na mapu, já jsem tě poslal. Hlavně nestřílej, ale máš tlumič, tak je to dobré. Já už si to nepletu, dobrý. Takže jdeme na ty dva ty, vidíš to tam? Jo, vidím. Takže jdeme ze zhora, vždycky high ground, ať vidíme, ať máme rozhled, kámo. Tak tamhle se někde střílí, kouknu se na mapu. To je před na... jo, to je až tamhle. Padák a letíme. Ze střechy na střechu a dál. Ty vole, já tam nedoletím, já musím do okna. Aha, to měl si hned popnout padák, to nevadí. Dobrý, jsem ve okně. Vybíhám nahoru to patro. Ne, jo, vybíhej nahoru. Jsem na střeše. Dobrá, let's go. Kolik je tomu týpkovi 40? 36, ty vole. To je stejný, vole. Tak pojďme, letíme, tady to vypadá safe. Víc zprava, kdyby po nás někdo začal střílet, tady pozor, tady může být nepřátelské jednotky. Ale houkaj tady bedny, tak snad to bude safe. Jdu do budovy. Vezmem tady nějaké věci. Kurva, tam vles? Tady. Dobrý, už jsem tady. To si zvykneš za chvilku, neboj se, z toho si nic nedělej. Tak, vzal jsem to. Tady musíme teď zabránit tuhle tu vlaječku. Počkej, vypadá to clear, let's go, jdeme. Tady je rozbité okno, tady někdo byl, pozor. Já tam skočil dovnitř, aha. Jo, neskákej, pojď, jdeme. Vidíš, ty nevidíš tu vlaječku označenou? Vidím, máme tam. To je náš cíl. Metrů. Ano, jdeme, 80 jasný. Metrů, jdeme. A movement, side cancel, chci to vidět, pojď, side cancel, pojď. Nice, ty vole, ale jaké. Ne druhý den side cancel, jenom nedělej to tak rychle, ale teď pak vzpomenu, ale dobré toto, ty vole, ten ovladač, kámo, z tebe dělal mají boha, ty vole, budu nejlepší za chvilku. Let's go. Tady je dílna, pozor, tady je dílna, tady můžu čupět, vole, můžu opravovat auta. Dobrý, pojď za mnou, když to bereš u mě, protože já když to vezmu tohle, tak mi jdem vidět, to je taková žlutá rachejtle. Pojď sem, víš, jak se to načítá? Když jsme tady dva, tak se to načítá rychleji. Čím víc lidí tu je, tím se to rychleji načítá. Jo, musíme. Teď ona sví. A pak půjdeme na zpátek pro tu druhou vle. Ona zmizela, kámo. Ne, ona mi někdo vzal, tam tady je ještě jeden tým, dávej pozor, ona zmizela, vole. Tady někde byla ta druhá vlaječka, že jo? Ne, nebyla, je tam furt, sorry, spadl jsem se, to nevadí, ale jdem pro ní. Je to důležité, pojď. Ticho čet, rozptylujete nás zbytečně. Máme peníze tady, shop, já koupím UAV. Ne, já ti koupím loadout a dropnu ti super zbraně, chceš? Tak já jdu na tu vlajku, pojď, ne? Ne, pojď sem, vole, tady máš loadout, vidíš ho? Tak a chvilku počkej. Kurva, to přeskočil. Chvilku počkej, na tyhle ty zbraně, to se p***eš, kámo. Co děláš? Granáty, hází někdo! Jsou nahoře, pojď nahoru, pojď.
Ne, ty vole, jsem dead, jsem dead. Nevadí. A jste ještě dva lidi, ty vole, kámo. A jste ještě dva. Jeden mrtvej. Ty vole, ty nás překvapili, dobře. Dobrý, doufám, že dám gulag, ty vole. Dáš gulag, pojď. Jo, drogire, já taky nestíhám, no. Je to hrozný fičák oproti tomu, co jsem hrál včera. No way. Watch it, come on. Everybody get in the safe. Your teammate has failed. They're sent back to base. Ty vole. Jsou mrtví oba, jo? Pojď, já tě koupím. Pecka, no, já, nevím. Já tě koupím. Já nevím, co se stalo. Pojď, ne, já už jsem to mrtvej. Já tě můžu koupit vždycky z shopu za 2000, pojď. Pojď. On mě nezabil, vole, on vzal tu vlaječku. Já na to musíš dát pozor, to jsem ti říkal včera. Já vím, no, ale já jsem měl pistolku, ty vole. Máš tady zbraně, vzal jsem ti zbraně, kámo, ty nejlepší zbraně, ty co mám já. Teď jsem zabil dva týpky s těma zbraněma. Jestli to mám vzít, jo, tady. Máš to označený. Jedno na blízku, druhá na dálku. Máš to? Dobrý, už to mám. To je borec, tak pojďme. Pojďme. Tady to, jo, jsem měl včera, tuhle tu bukáč. Tady jsem zabil prvního, ve jsem zabil druhýho, vezem tu vlečku, vylutíme toho druhýho. Něco taky měl. Jo, pojď za mnou. Pojďme se držet třeba. Nice, tady byl borec, tady si můžeš říct sáček. Tak, nice, vyšudovaný jsi. No a teď jdeme zabrat vlajku a tam pobědeme chvilku. Já vám skočil dolů. Nechodí tady nikdo, nechodí, let's go, jdeme! To si vem. Ať si rychleji dáváš pláty. Místo 3 budeš mít 2 pláty. A stejně hápek budeš mít, to je dobrý perk. Okay. Tady si vezmu nějakou bedničku. Tady dáme jammer. Tak, teď na nás nikdo nemůže nic poslat a jdeme pro vlaječku, let's go. Pozor, tady čupí na střechách pořád, kámo, to jsou čupiči hrozní. Jsou jak ty včera. Já vím, vole, bacha na ně, vole. Tak. Někdo padá, řekl ti to enemy soldier nearby? Je tady někde borec, dávej pozor, kámo. Nad náma jsou, vidíš je? Fajtí se. Na ně, pojď se mnou, on nás bejtí ten týpek. Pojď. Já jsem zavřel dveře aspoň. Taky. Buď tady. Pak je zabijem. Pojď mi pomoct to vzít rychleji. Nice. Jo, to musíš být takhle upřímo u toho. No, úplně ne, u toho, mám ale... Hlídám pravý dveře. A hlídám levý dveře. No, fajtí se tam. Ty vole. Nice. A vidíš, my vidíme, kde bude zóna, my se dostaneme sem, pojď. My nechceme fajtit. My chceme vyhrát. Pojď. Pojď takhle zleva, ať nás moc nevidí. Kam jsi šel? Velkýma dveřma dolů. Jo, čekám na tebe, jo, čekám. Dobrý. Pojď. My se dostaneme do zóny a vyčupíme všechny, kámo. Musíme spojit taktiky, potřebuješ svoji první výhru, vole. Jo, já vím. Pojď. Let za mnou, yes. Na oranžovou letíme, jo, potřebujeme high ground. Jo, rozumím, mě po mě střílí, kámo. Jsem na něj, ser. Aha, ty vole, dobrý, jsi v pohodě. Hlavně musíš se vyšildovat hned. Tady nahoře jsou taky týpci, pojď. Dobrý, už se šildu. Ty vole, ty jsi úplně pryč ode mě, kámo, nad náma jsou taky týpci. Já jsem musel, někde mě to vystřelilo, chápeš? Pozor, tady je borec. Pojď za mnou rychle. Pojď, potřebujeme vyhrát. Je tady nahoře na tom. Ne, tam kámo, nechu... podle mě... Dole, pojď za mnou, kámo, vidíš mě, zabije tě. Chcem vyhrát, nechcem killit. Chcem vyhrát. Jo, rozumím. Kurva, co je? Nic, střílím po tobě, vole. Ty jsi k***o, já myslím, že střílí ze zadu do prdě. Dobrý, jsem tady. Jdem do baráčku, nad náma jsou dva týmy, pojď, to... neboj se. Tady to musíme začupět všechno, vole. Ne, vždycky je čupinu cestu. Nemůžu uhlídat v životě. Ale uhlídáme, jsme dobří, vole, máme movement, vidíš? Mám si nechat tuhle zbraň nebo tu druhou? Ukaž, co máš za zbraň. To druhý, vole, když jsi vevnitř, tak nablízko zbraň, ne? Co bys tady dělal? No. A nezapomeň, dobrý. Vždycky, když budeš za mě zrovna zastřílet, tak sedu, děj tohle. Tohle musíš dělat. Hraješ na ovladači, potřebuješ aim assist. Přesně, jasný, tak, zaměřuješ. A ty nezaměřuješ, musíš zaměřovat auto. Yes, jo, přesně takhle, tak, okay. Jasně. Ano. Tak, teď ticho. Musíme zabít všechny. Ty to děláš strašně dramaticky a za to hrozně nervózní. Musíme vyhrát, vole. Máme zónu ještě, budeme si držet zónu do konce. Ať nejdeš moc vidět, vole.
Ty sem přijdou? Ty mám lehnout, nebo ne, ne, a v tom ADS-ku, když zaměřuješ, tak jdeš jakoby pomalej a nejdeš moc slyšet. To se taky dělá. Hej, kámo, ty máš nový boty, vole. Mám, ty no. Bude, to se ti bude hodit k tomu saku. Ty se schováš koupelně, kurva. Tak chcem vyhrát, ne, vole! Ale v kuchyni je v okno, do p***. Tam nejdu, já jdu na umyvadlo teda, vole. Nevejdem se oba do toho hajku. Ne, počkej, ticho, neboj se, vole, tady jdu. Tady je taky dobrý čup. Já se nebojím, kurva. Jsme čupič, a to nevadí, ticho, tady jsou najťáci, vole, budou. Ticho. Letí sem jeden. Pojď, zabij toho druhýho. Kde seš? Zvedá se. Zabije. Já nemám nabito. Dobrý. Ale to jednou jsem zabil. Zabili jsme oba, je to v pořádku, team fight. Já vím, jednou jsem zabil. Vyšiluj se v klidu, přesně tak. Mám kill, kámo. Let's go, máš kill, kámo. Ty vole, kurva. Nice, vyšiluj se, dobré, to je. Tu vestu jsem vzít taky? Kurva, něco jsem si vzal, nevím co. Jo, máš shieldy. Hej, on má tady zlatou zbraň. Tohle vem, na zlatou zbraň se vy***te, kill streak. Dobrý, to jsem nechtěl. To neuhlídáš, to neustřílíš, vole, vem si ty moje zbraně. Ty jsou pro nooby. Mám je, dobrý. Let's go. Máš masku, má já mám masku. Dobrý, já budu zase tady, kdyby jsem všel. Dobře jsi to zahrál, dobře jsi mě pokryl, kámo. No protože ty si vyběh a on ten druhý běžel za tebou, já jsem běžel za tím no, druhým. No to bylo super, on nevěděl, že jsi to úplně. Dobrá práce, ne, my jsme běželi, jak když tahají tu řepu, ne? Děda tahá mámu, bábu, vole. Vidíš, tady je týpek. Někdo padá! Ticho. Zůstáváme, necháváme si high ground, jo? High ground je tahle budova, jako high vždy, ground no. Je vždycky vyšší místo. High ground, jo, high jako high, ne, kurva, to vím, ne, high, ne. Light out, vole. Kámo, tady máš kill, pojď se ho zabít, pojď. Kde je? Pojď, střílej ho! Nice! Nice, dobkill. Tak takhle leže. No čupič, kámo, tady je takej debil. Ty vole, já jsem ho ale nezabil, ty jsi ho zabil, já nemám druhý kill. Aha, promiň, já jsem ti chtěl pomoct, ale ty už jsi mu dal ohně. Nevadí. Ty jsi a já jsem toho nechtěl vyžrat, vole. Já vím, sranda, ne, ježiši. Už tak neřvím na mě, vole. Jenom tady beru bednu, jsem, tady... mám to. Bacha, zóna, vole, musíme pryč. Jsme v pohodě, jdem tam, kde, pojď za mnou. Tady budou týpci, musíme počkat na tu zónu, musíme počkat tady nás to kré. Neboj se, ta zóna je pomalá. Tady je křový, ne? Okej, tady někdo snipí, kámo. Tady snipí, tady někde bude borec, dávej pozor. Má snipu. Typí, kde? Dobrý, je mrtvej. Máš ho? Jo. Ty vole. Že si nemůžu lehnout. Můžeš, vole, musíš podržet spodní pravý pádlo, vole. Hej, tamhle, na střeše. Zabij ho, pojď. Jo, yes, let's go, kámo, máš ho. Ale na nás nemáte vy kurvy. Kámo, to je win, vole, asi možná. Dole jsou, tady budou, tady jsou. Počkej, já jsem osm to týmu. Osm týmu ještě, bráško. To nedáme, kámo, to je dáme, vole. Nechci slyšet žádné negativní věc. To dáme, vole. To je osm týmu s náma? Proti nám, vole, sedm, my jsme v tom taky, vole. Ale ne, jo, takhle osm týmů, no tak to je prdě. To není věc si trošku, vole. To je 16 lidí ještě, kámo. Ne, osm, ty tam vidíš osm lidí. Hej, tamhle, mamo. Kde? Tamhle utíká před zónou. Pojď dolů. Já ho označím, kurva. Tamhle, ne, já tam nechci. Ne, jen pojď, mám neboj se, jo, neboj se. Tady je. Tada. Je to ty štý, kurva. Je mrtvej, pojď, nice. Dobře, Adis. Kreju i záda, neboj se. Pět, čtyři týpci proti nám, čtyři týmy. Nervózní strašně. Neboj se, zóna nám kryje, záda, bráško, zóna nám kryje. Nečup tady, vole, když tě zač... Nad náma se střílí, bráško, tady někde bude. Já se... Pojď tady za mnou, tady, to je dobrý. Ne... Počkej. Já koukám dolů. Kurva, já ti nemůžu zachránit. Je mrtvé, já nepotřebuji zachraňovat. Dobré, bráško. Já ti kreju záda, je to v pořádku zatím. Tady dole je to čistý. Je tamhle u plotu. Kde? Vidíš to taky? Ne, to není týpek, vole, to je křový, vole. Aha, to je větev, co je tam je týpek. Mám granáty, všechno, kámo, neboj se. Kreju to tady. Kurva, co to bylo? Zabal se týpka, 1v1, kámo, teda 2v1, je tady týpek, ten poslední je tvůj. Ten poslední bude tvůj, máme tady posledního týpka. Já ho nevidím, ale. Kámo, neboj se, uvidíš, tak nečup, vole. Kurva, je nade mnou někde, to ty jsi... debile, kurva. No, ty tak fakt, ty jsi idiot. Tak tady čupne, tady bude, pojď! Vidíš si ze mě prd...
Se nedělá prdel, tam nečup, vole, co to asi jak chceš dát ty lidi čupit, vole. Ty si řekl, že máme čupit, ne, kurva. Ne, teď už ne, vole, musíš víc tý situaci, tady borec jeden už jenom. Kurva, je tu zóna, vole. Jsme dobře. Neboj se, tady někde bude týpek. SMGčko. Jsme high ground, nice. Ano, jsme high ground. Tady někde pod náma musí být čupič. Tak nedělej takový rámus. No dělám, my jsme dva, on má strach. On má větší strach než ty, vole. Tak mi ho nech, ale počkej. Tady je, kámo. Pojď. Máš ho na červeným barku. Pojď, zabij ho, zíč ho. Dej mu! Počkej, mě zabij ho, nice, let's go, Kámo, ty vole, viděl jsi to, jak jsi mu dal. Já s tebou a hnedka vyjde, já jsem pochčil, kámo. Ty jsi tak dobrý, kámo, to je neskutečné. Ty vole, jak ty pivo. Ne, ty vole, nekupuj si žádný pivo, vole. Hej, tak to jdi do vole, to je mazec, kurva. Žádný pivo dneska, tak to byla, kurva, tak to si musím koupit toho PlayStation, asi špat nejsem chtěl. Kámo, ty vole, ne asi, kámo. Ovladač PlayStation kód a this back, vole. A teď musíš pochválit ostatní, jakože, že hráli dobře, jakože GG, chápeš? Jako GG. GG, guys. Hey, gentlemen, thank you very much for a wonderful game. This is my first win with Addis Back. You know, this YouTuber, this is Master Pister, vole. Eko. No, takže první viník, jak se cítíš, první win, bráško. Ty vole, k***a, jsem úplně nejvíc.